Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni dneska víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan vojenský analytik Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer a vítejte u nás. Dobrý večer všem jako vždy. Pane Kollere, co znamená pro vývoj války na Ukrajině ono referendum v těch třech oblastech, kterými se ti lidé tam rozhodli připojit se k Ruské federaci? Změní se to nebo nezmění se to? Tam už jsou takové názory, že Rusové potom jim dali ultimátum, že pokud se do určitého dne odtamtud ty ukrajinské jednotky nestáhnou, takže to budou považovat za vyhlášení války. Myslíte si, že se konečně stane z té operace speciální klasická válečná situace? Já to řeknu asi takhle. To jsou takové obezličky, jak když dva advokáti lžou u soudu. Protože jako, ano, je to vojenská operace, ale vojenská operace je zároveň válka. No právě. Jo, tím bych začal. Takže to je neustále jakési hraní, jakési tanečky. Já si nemůžu pomoct, jako co se vyřeší tím, že se tyto problematické oblasti připojí k Rusku. Já bych je osobně, kdybych to jako se to dělo podle mého názoru, no tak já bych vycházel z toho, že jsou to oblasti, které se rozhodly být samostatné, které by měly vyhlásit tedy svoji státní nezávislost. Ale jako to připojení je problematické i z hlediska mezinárodního práva, na rozdíl teda od Krymu. Jako tam není o čem. Krym odešel z Ukrajiny na základě dokonce i platných ukrajinských zákonů, což samozřejmě naši lháři v masmédiích mlčí. Ale tyto oblasti jako připojit, to je skutečně problém. Já nevím, jestli to nějak změní přístup ruského obyvatelstva k válce, to je těžko říct. Kam já jsem tam byl naposled v roce 2019, takže nevím, ale každopádně to je takový zase politický akt, já nevím, no možná, že je to směřováno nějakým způsobem k tomu, aby se to nějakým způsobem mezinárodně řešilo, ale osobně, já nevím, mně to připadlo v zásadě zbytečné, to referendum, jo, protože ta válka tam stejně je, držme se objektivní reality, nikoliv obezliček a žvanění na všech stranách a propagandy a tak dále. Nepochopil jsem situaci, já jsem nepochopil řadu věcí z toho, co tam předvedla ruská armáda, tanečky kolem Kyjeva a podobně, fakt ne. Takže i toto referendum dobře, no a co se jako změní? Válka tam je stejně, tak jako tak. Je to válka, kde Rusko chrání v podstatě proti genocidě několik milionů lidí, což je divné, že to OSN a mírotvorné NATO, kterému můžeme začít prvním bodem smlouvy NATO, že pokračovat druhým, ti to jaksi přehlížejí. Takže podle mého názoru tím připojením se vlastně vůbec nic nemění na objektivní realitě, což je občanská válka na Ukrajině, do které vstoupilo na jedné straně Rusko, na druhé straně NATO EU. Takže je to vlastně válka Ruska proti NATO EU, nebo spíš NATO EU proti Rusku. Já bych tam k tomu ještě připojil Spojené státy. No na to jsou 75% Spojené státy, takže to se nemusíme o tom bavit, že jo. Na to je americká záležitost. Ano. Kdyby se odešli Američané z NATO, tak na to přestane existovat. To je pravda. Takže tady jako podle mého názoru na objektivní realitě se nezmění nic, na politických náhledech se nezmění nic, na propagandě se nezmění skoro nic. Takže tady jde o to, jestli tedy to nějakým způsobem vytvoří jiný pohled na situaci ze strany ruského obyvatelstva. To je všechno, mně to prostě nepřipadá nějak zvlášť důležité. Ano, je to teda důvod casus belli, teda, že tam jsou, ale jak si ta ukrajinská armáda v těch prostorech působila i předtím a tím, že se to jakýmsi papírovým aktem někam převede, tak já nevím, no, mně se to nezdá, když to řeknu na rovinu. No, oni západní... Ne, že by se ze mě stal obdivovatel Zelenského, banderovců a fašistů, to určitě ne, ale jako já nevím, mě ten akt prostě říká velmi málo, možná, že některé souvislosti mi nedocházejí, nejsem vševěd, ale je to tak, jak to říkám svůj názor.
Samozřejmě, kvůli tomu tady jste. Ale pane Kolere, já jsem taky četl nějaké komentáře západních odborníků v uvozovkách, kteří tvrdili, že tím si Rusko otevírá cestu k použití proti kyjevské armádě taktických zbraní. A dokonce jsem přečetl... Myslíte taktických jaderných ano, zbraní? Ano, ano. No a proč by je nemohlo použít i bez toho? No, nevím. Oni říkali, že tohle je jenom otevřený vrátka a už jsem četl, že se někde nějaký vlak pohybuje s jadernými zbraněmi a že nevědí, jestli se jedná o cvičení nebo jestli se jedná už přímo do útoku. No a samozřejmě americký prezident Biden okamžitě varoval, že jakmile Rusko použije na Ukrajině jadernou zbraň, takže bude zničeno. Já se obávám. No, to jsou samozřejmě keci. Podle mého názoru je realita asi taková. Američani, protože to je americká válka, z 90% je to americká válka. Bez amerických zájmů by žádná válka na Ukrajině nebyla, nebyl by tam žádný Majdan. Neměli bychom tady před sebou teror ze strany Evropské unie, chcípání zimou a tak dále. To je všecko americká záležitost. Z 90% za to můžou Američani a z 10% za to můžou ukrajinští fašisti. Když to řeknu úplně tak, jak si to myslím. Ale podle mého názoru to vykřikování obou stran o jaderných zbraních je reálné. Podle mého názoru se Američani pokusí vytvořit to, co bychom nazvali, kdybychom se vrátili do 80. let, jako omezený jaderný konflikt. To znamená, že to začne, podle mého názoru, a protože vidíme, že největší lháři v tomto konfliktu je NATO EU, nepochyb. Tak podle mého názoru to začne opět dalším lží a podvodem, to znamená americkým použitím jaderné zbraně na Ukrajině, dokonce i možná proti Ukrajincům. Zase pokud si někdo myslí, že to není možné, no tak bych připomněl, jak začala válka v Kosovu. Vražděním kosovských Albánců ze strany kosovských Albánců. Placených Američany. Jo, takže podle mého názoru to začne jaderným úderem americkým pod falešnou vlajkou, potom nastane velký křik, že to teda způsobili ti hnusní Rusové a dojde tam skutečně k použití taktických jaderných zbraní. Ten jaderný konflikt se nerozšíří přes hranice Ukrajiny, bych dodal. Jo? Nebo je velmi nepravděpodobné, že by se rozšířil, tam se prostě bude zabíjet jadernými zbraněmi taktické ráže. Ovšem málo pitomců v Evropské unii, kteří posluhují jak diví Američanům, si uvědomuje jeden základní fakt. Většina větrů vane z východu na západ. A dopadne to stejně jako v době Černobylu, ovšem podstatně horšími dopady na Evropu. To znamená, že ty jaderná svinstva nám sem vítr pěkně nafouká. No, oni se toho bojejí, protože já jsem nedávno četl, že firma Pfizer už nabízí do Evropy ohromné množství jodových tabletek. Já mám koupený 2 roky. No. Takže já jsem teda říkal, jak já tomu Pfizeru nevěřím, protože kdo ví, co tam do toho aby v tom nebylo nějaký svinstvo, no, známe Pfizer, že? Ano. Nicméně, myslíte si, že by se to nerozšířilo mimo území Ukrajiny? Čemu říkáte nerozšířilo? To, no, že by ty jaderné zbraně nezačaly padat, ty raketle nezačaly lítat třeba i na evropské státy spojence NATO. S velkou pravděpodobností ne, protože to by pak došlo k tomu, co Američani nechtějí, co by byla pro ně katastrofa, to znamená vypuknutí velké jaderné války. Kdyby se teda otevřely ty poklopy těch zodolněných stanovišť, poklopy ponorek, jo, a začaly by fičet ty strategické jaderné hlavice a to by byl konec Spojených států, protože americká infrastruktura je naprosto nepřipravená, stejně jako evropská na jadernou válku. To by byla konečná. To oni podle mého názoru nechtějí. Jim skutečně o ten omezený jaderný konflikt s tím, že zase budou ničit Rusko, budou ničit Evropskou unii, že, protože o nic jiného jim nejde, než posilování pozice v Evropě, protože Evropa je v podstatě kromě Japonska, Jižní Koreje a Austrálie poslední americkou kolonií. Ano, je to pravda. Jo, takže oni potřebují tu koloniální závislost upevnit, to jsme nakonec viděli jako typickou ukázkou je zničení teda, nebo těžké poškození plynovodu Nord Stream. Tam není o čem se bavit, tam je to jasně dáno otázkou, kdo z toho má prospěch, Spojené státy, no, nikdo jistě, jiný. Možná Poláci.
Víte, co mě zajímalo, když jste se zmínil o tom Nord Streamu? Já jsem čekal nějakou reakci Rusů a ono nic, ticho po pěšině. Tak já jsem reakci z Ruska dostal, naopak. Ale takhle, Rusové tvrdí, že prvě ten Nord Stream jde opravit. To je první věc. Za druhý je naprosto jasné, že Rusové neměli a nemají zájem si ničit vlastní investice. Za třetí tam probíhá poměrně ostrá diskuze z hlediska toho, jak vede ruská armáda válku na Ukrajině. A to teda stojí za to. Jo, takže a teď povídejte. No ne, právě já jsem se dočetl, že je to zajímavé, že to si to zničili Rusové, když tam mají doma v Rusku ten kohoutek a stačilo ho zavřít, že jo? Přesně tak, což je logické. To je asi stejné, jako když naše policie měla problém s tím, že vtrhla komusi do domu, no a ten se bránil tím, že by jim a rozbila mu dveře a nedělala mu tam škody a ten říkal, u soudu se naprosto správně bránil tím, proč policie nepoužila zvonek. Ano, ano, to jsou taky pitomí. Ale proč Rusové neoznačili jasně toho viníka? Já jsem to aspoň u nás jsem to nikde nečetl, ani na těch zahraničních webech tam nebyl žádný ostrý protest, když se vědělo, že tam zrovna v tom ono je to u Rusům vlastně jedno. Jako, co by se rozčilovali? Tohle je vztah Spojené státy Německo. Doslova. Protože Itálie, Francie a Španělsko berou plyn z Afriky. Těm je to do značné míry jedno. Takže to je skutečně otázka přidušení a posílení koloniálního útlaku proti Německu a zemím na východ od německých hranic. Já jsem si to taky myslel, že to v podstatě nebyl útok na Rusko, ale útok na Německo, protože Německo už teďka ohlásilo, že v případě nedodávání ruského plynu, oni tam je ještě jeden takový nějaký ten menší plynovod, já si nepamatuju toho, je to jméno, ale takže by tam v podstatě zaniklo až 60 až 80% německého průmyslu. Jasně, samozřejmě, a tím pádem se budu muset všechno nakupovat ze Spojených států, ano. Teda takhle, přesně řečeno, z Číny přes Spojené státy, upřesnili. To je stejné jako s tím skapáněným plynem, který bude ruský a bude se nakupovat od Američanů. Jestliže se jaksi naši a němečtí politici nedovedou tomuhle teroru postavit, no tak to je potom těžký. Co si občané zvolili, to mají. To mají, přesně tak. Na druhou stranu, tady bylo ticho po pěšině na našem mainstreamu o tom, že jako náhodou v době těsně předtím, než to vybouchlo, Nord Stream 1 a Nord Stream 2, tak tam probíhalo cvičení, námořní cvičení NATO právě v blízkosti i uvnitř teritoriálních vozdánska. No, tam je kousek navíc, nějaká základna ještě na nějakém ostrově, že jo. Ono je toho tam víc. Ale takhle, ono zničit ten plynovod nebo poškodit ten plynovod není žádná legrace. Ono, ta tloušťka té roury je 4,8 cm stěny, což je boční pancíř tanku, když to tak řeknu. Je to celé v betonovém sarkofágu a je to zahrabané v mořském dnu a ještě překryté štěrkem. Jako to není legrace, to je docela fuška to zničit. Jo. Tam se museli použít podle mého názoru tažené kumulativní nálože ještě to předtím odhrabat. No, protože tam byl vidět, jak to vybouchlo, aspoň to na tom videu to bylo vidět, jak to vybouchlo nahoru. Takže tam musela být sakra velká nálož. No, ta kumulativní nálož nemusí být tak velká, tam stačilo nějakých 50 kilo. Jo. Nezapomínejte, že voda je nestlačitelná. Ano. Chtěl jsem se zeptat, když jsme mluvili o tom, že Američani nebudou chtít tu velkou jadernou válku. Já jsem taky četl o tom, že se na pobřeží nebo v blízkém území nebo blízko teritoriálních vod Spojených států pohybují ty speciální ruské jaderné ponorky s těmi super torpédy, které by zničily strašně moc území. Co to vlastně mají za ty torpéda nějaký, že by to zničili? Tak oni mají ty samostatně působící torpéda, ono to vlastně není ani torpéda, to je mini ponorka s jadernou hlavicí. Ty už tam možná několik let leží a jenom čekají na rozkaz, jo, když to řeknu na rovinu. Na druhé straně, abych se ještě vrátil k tomu plynovodu. Mám taky informaci z Ruska a to je důležité připomenout. Baltské moře je prošpikováno protiponorkovými systémy. A jak teda mi řekl známý, tak když si prdne ryba u Petrohradu, tak to slyší Němci i Švédové. Jo. Takže to, jako to, co se tam dělo kolem toho plynovodu,
to je, o to je to jasnější. Ano. Protože tam to museli způsobit, jako za prvé je to na téma, teda kdo z toho má prospěch, tam je to naprosto jednoznačné, to jsou Američani, že, a za druhé, jestliže se tam pohybovali, tak tam dělali při tom cvičení kravál a ten zakryl teda co tam vyvádí. Ano. Když to řeknu na rovinu, jo, a na tvrdo. Že to je jedno s druhým. Oni se tady objevili takové žvásty různých expertů našich, samozřejmě, kteří v životě se nesetkali s námořní válkou. No a ti tam tvrdili teda ještě něco o tom, že to Rusové zničili pomocí toho kontrolního ježka, který projíždí tím potrubím, kontroluje ho a případně čistí. No, já bych tomu dodal takhle, ono se to snad jmenuje, pokud jsem správně informován, jak jsme to probírali na Casus Belli minulý týden, tak se to jmenuje inteligentní ježek. My jsme mysleli, že to je krtek, ale prej se to jmenuje ježek. No, ale ono to dokáže fungovat jenom v případě, že na konci toho plynovodu, to znamená v Německu, ten plynovod otevřou a odtlakují, protože jinak se ten ježek v tom nedokáže pohybovat. Yeah. A to se nedělo, takže jako žvásty o tom, že to bylo zničeno Rusy pomocí toho inteligentního ježka, je blbost. Navíc ten ježek se dá sledovat pomocí družice, jeho pohyb. Jo. Takže to je další fakt. Takže ne, skutečně tamto bylo evidentně zničeno nějakou náloží nebo poškozeno nějakou náloží. Já to vnímám jako pyrotechnik, že se tam použila táhlá kumulativní nálož, která to přesekla. Jo. To je můj názor na věc, tak aspoň 50 kilo, to zase není takový problém, ale určitě musel někdo odhrabat teda ten štěrk a to zavalení toho plynovodu ve dně, protože ten plynovod je konstruovaný tak, aby vydrželi zemětřesení. No, já jsem četl právě takovou krásný na Facebooku takový krásný přirovnání původem prý z Číny, že se ptali nějakého politika, kdo měl největší zájem, aby nebyl vybudován Nord Stream 1 a Nord Stream 2? No, USA. Kdo měl největší zájem na tom, aby nebyl otevřen a nebyl v provozu? No, USA. A kdo bude mít největší zisk z toho, že ten plynovod je poškozený? No, USA. A tak kdo a teda... Kdo teda, další otázka, může za tu destrukci těch plynovodů? No, to nemám tušení. No vlastně ne. Jo, takže my, si ne... my taky nemáme tušení, akorát všichni vědí, že to byli Američané. Ano, přesně tak. Přesně tak. Jinak, pane Kolere, ještě... Co se týče těch jaderných miniponorek, no tak v podstatě, kdyby se použili a zafungovali, no, tak jsou schopni zničit americké strategické přístavy a námořní základny, teoreticky. Ona samozřejmě zase je tam protiponorková obrana a tak dále, jako těžko říct, jak by se to vyvinulo, ale každopádně takhle Amerika, neboli teda použijeme správně, to označíme Spojené státy severoamerické, protože se nebavíme o Kanadě, nebavíme se o Mexiku. Tak je naprosto nepřipravená, tak jako kdy byl v Americe, tak to a trošku tomu rozumí, tak vidí, že americká infrastruktura je naprosto nepřipravená, že tam by se to rozsypalo jak do Mexkaret. No tak ono se to rozsype i tady u nás v Evropě. No dobře, bavíme se teď o Americe, ale jako v Evropě je situace o pár procent lepší, řekl bych, ale jinak je stejně mizerná. Ano, je to stejně, nejsme na to připravení. Pane Kolere, pojďme na jinou věc. Tady jsme se teda dohodli, že vy se neobáváte. Z toho já jsem měl strach, že by právě tohle to, jak to tady přiznal Biden a mluví o tom Ursula von der Leyen, takže by tohle to mohlo znamenat přerůst do nějakého vážného konfliktu. Vy jste to teď vyvrátil. Ne, ten konflikt bude vážný, protože to svinstvo, které k nám nafouká vítr z východu, to bude 10 Černobylů. Jo? Ano, to by si všichni měli uvědomit. Pojďme ale na další záležitost. U nás máme předsednictví Evropské unie naší vládou slavnou. A teď si představte, že jak z Itálie, tak z Německa, ale tak i z dalších evropských států se ozývají hlasy těch vrcholných představitelů politických, že od samého vzniku Evropské unie takhle zmatečná a slabá vláda nebo to půlroční vládnutí ještě nebylo. To není žádná novinka, když se stačí podívat na tu naši politickou reprezentaci. To je přehlídka nul a ubožák. Co od nich můžete čekat, když jediné, co umí, je lézt do amerického a německého zadku? To je jediné, co umí.
Nic jiného neumí. Jinak jsou to neschopní hlupáci. Odpíchnu se zase od té Ukrajiny. My jsme se stali největší pračkou špinavých peněz na světě. Tady se pravděpodobně vyperou miliardy zločinem získaných dolarů a euro. To je to, co by měl samozřejmě postihnout ministr vnitra, místo toho, aby pronásledoval vlastní občany za to, že říkají pravdu. A měl by to samozřejmě jako v první řadě pronásledovat ministr financí. Protože to je trestný čin praní špinavých peněz. Všude, v celé Evropě, v Americe, všude je to trestný čin. Tady se přitáhly pravděpodobně miliardy zločinem získaných peněz z Ukrajiny. Tady se to pere a Ukrajinci koukají u nás skupovat něco a výsledek bude jaký? Naši politici zimou zničí ekonomicky lidi, vyženou jejich z domů a bytů a pak budou tyto domy a byty prodávat ukrajinským zločincům. No. To nám tak tady co hrozí. Můžete čekat od takovéto politické reprezentace, která na vlastní stát a národ kašle? No a jako když se podíváme na výsledek senátních voleb, no tak jako národ patrně nechápe. Já jsem nepochopil, jak může kdokoliv v hlavě zvolit Vystrčila. Já taky ne. Jako to je něco, co přesahuje schopen úroveň mého chápání, on jim tam prý k něčemu kdysi pomohl. No ale nezlobte se na mě. Jako chápu, že tam byl problém, že teda jaksi na druhé straně byla nějaká reprezentantka ukrajinského lichváře Babiše, no tak to je samozřejmě problém, takže výběr nestál za nic. Ale jde o to, jestli v prvním kole ten výběr nebyl lepší. No byl. Ale jako když to vidíte, jak já jsem vždycky říkal, že Praha je centrum české, možná i evropské blbosti, kde je nejvíce hlupáků na metr čtvereční a Brno teda zuřivě bojuje, aby teda získalo první místo, třetí pozici je Plzeň. Ale musím říct, že teda tentokrát jasnou palmu vítězství získala i Hlava. No abych se vám přiznal, já jsem byl taky doslova šokován. Protože takovýho tajtrlíka, že tam zvolilo 24 tisíc lidí. No ale vemte si, že tajtrlíka, tajtrlíků bylo zvoleno plno. Těch máme plný senát. Jako spíš je problém jakého, najít někoho, kdo není tajtrlík. Ale, a hlavně cizák, tajtrlík, posluhující cizák. Ale problém je v tom, že ti hlaváci posloužili k tomu, že legitimizovali to, co tady vyvádí Fialova parta banderovců, která bude říkat ano a my máme tu podporu občanů, podívejte se, jak úžasně nám zvolili našeho Vystrčila, jak teda můžeme útočit na tu Čínu, jak můžeme zdražovat elektřinu, jak můžeme zdražovat plyn. No to je prostě, říkám, jako podle mého názoru, jasnou palmu vítězství z hlediska blbosti, tedy vyhrála i Hlava. No určitě bez diskuze, nicméně, co říkáte na to, že ty volby, ty komunální i ty senátní, které měly být stejně jako loňské parlamentní poslední šanci na to, aby jsme se zachránili, takže dopadly tak tragicky, jako dopadly. A teďka, no tak nedopadlo to úplně tragicky, získala SPD, řekněme si to. Ano, to jediná strana získala, to je pravda. Ano, získala SPD, někde se prosadili i lidé od pro, takže hurá. A na druhé straně ten výsledek ukazuje skutečně tu stupiditu ve společnosti, kdy se dneska chytají mnozí za hlavu, koho jsme to volili a ještě navíc stále zvolili teda tu šestikolku a vidí jako spasit tele Babiše, no tak to nemá, to nemůže mít dobrý konec. Taky nebude. Ono, protože já jsem 100% přesvědčený, že teďka tomu Tchajvanci narostl hřebínek a buď teda... Vyhlásí válku Číně, ten je toho schopný. No, ten je toho schopný, ale že ho znova zvolejí do čela senátu, to znamená, že bude znova takovejhle člověk, druhej nejvyšší činitel. To je skutečně politický kašpar, no. Který má úroveň, já bych to asi tak přirovnal někam k těm politikům někdy v roce 1917 v Rusku nebo u nás někdy v roce 1950. Jo. To je přesně podle mě stejná úroveň. Víte, co mi to připadalo? Když ho tam zvolili a ty jeho prohlášení, tak jsem si vzpomněl na krásný starý český film Dobrý voják Švejk. Myslíš, že s Hrušinským teda? Ano, s Hrušinským, samozřejmě, s Hrušinským. Ten byl, ty ostatní tak nedosahovali ty úrovně, s Hrušinským. Zdaleka. Tak tam právě Hrušinský, co by Švejk, když přijeli do toho Ruska, tak ho ten Filipovský jako poručík Dub
tak ho tam buzeroval, jestli má bratra, jestli je taky tak přejně pitomej, a on povídal, ano, je, a co dělá ten váš pitomej bratr? No, je to syrskorský profesor. Tak jsem si na to vzpomněl, protože... Ano, dodal bych, že tedy poručík Dubl taky středoškolský. Ano, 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 ano. Pro ty, co Švejka nečetli, já jsem učet asi pětkrát. Já taky, no. A mám ho tady v knihovně pořád. Takže, ano, já taky. Takže je to naprosto, naprosto teda dokonalý příměr, jo. Ještě by některý mělo dojít, že když vidí tam ty blbé lampasáky, že by se měli přestat zhlížet k Pavlovi, protože ten by tam taky dobře zapadl do toho Švejka. No, ten by tam taky zapadl, ale ono všichni. Když se podívejte, teďka zase ohlásil kandidaturu. Představte si, že ohlásil kandidaturu ten senátor, Tom Fischer, to je, já mu říkám, pan Tomas. A jo, to myslíte Fischera z Aspen Institute. Ano, jo. Ano, ano, už dvakrát tam neuspěl. A ten už přece jako to vyhlašoval dávno, ne? No, to snad, to Boha není, ale nevíčka. Víte, kdo ještě? Pan ne. Petr Kolář. Otec... Jo, to je ten pravej, myslíte starýho Koláře? Ano, jo, otec toho Onze. Komunistického nomenklaturního kádra, jo. Ano, toho agenta CIA. No, tak to, tomu těžko prokážeme, že agent CIA, když já bych tomu docela věřil, ale... že byl komunistický nomenklaturní kádr, to je fakt. To je, jo, fakt, ano. To je tomu, jako tomu neuhne. Jo, protože ten jezdil za bývalého režimu, byl permanentně na služebních cestách v západním Německu tehdejším a když tady se přihrnula revoluce, tak místo, aby aspoň ze sebe udělal trošku šaška pro západního, jako třeba Matuška, že jo, ne, tak ještě se uvědoměle vrátil. Jo, a pak nevěděl, jak by to vysvětlo, že šel hrdině bránit socialismus. Ne, to je taky odporná figura, jedna radost. Jo, tak ten to ohlásil taky, ale já si myslím, že... No ještě by se mohl přihlásit Otápek, že jo, bývalý lektor marxismu-leninismu. No tak ona se tam přihlásila Nerudová, za jejíž rektorování se tam dělí taky docela velké podivnosti tam na té univerzitě. No tak Nerudová, to je druhý Fiala, že akorát jí chybí fousy, to je tak asi jediný rozdíl. Jako zvolit Nerudovou, to je stejná demence, jako zvolit Vystrčila. Ale bohužel máme 6 špatných kandidátů, což je Babiš, což je Nerudová, což je Janeček, což je Fischer, což je Hilšer a co ještě, od koho jsem to zapomněl teď. No, Koláře třeba hned. Ale ne, Kolář, to je šašek vzadu, ten nemá žádnou hodnotu. Pavel, zapomněl jsem na zeleného mozka Pavla. Máme 6 těch nejžhavějších a zároveň nejhorších kandidátů, asi tak, no, tak ty jsem teď jmenoval. No, já jsem hrozně zvědav, jak to bude vypadat. Máme na to v podstatě tak já myslím, roku. Že nakonec to skončí tak, že si Češi zvolí za prezidenta Ukrajince, který neumí ani pořádně česky. Anebo zeleného mozka, který by patřil někam do černých baronů. No, já se spíš bojím. Ale já to řeknu takhle. Pavel je jenom šašek a slouha. Babiš je těžká váha. Ten je nebezpečný. Ano. Přesně tak. To je, Babiš představuje nejhorší ohrožení naší země od května 1945, kdy jsme se zbavili Němců. To je nejhorší ohrožení skutečně a já jsem to řekl v roce 2015 Zemanovi a ten na mě zůstal jenom vyvalovat oči. No já jsem taky slyšel takový názor. Za prvé, Babiš neohlásil oficiálně kandidaturu. Protože stále více lidem dochází, že je to podvodník, který je spřáhnutý s Fialou, že jo? Tam je téměř zaměstnanecký přístup. To je, já říkám, to je ta šestikolka, stále to opakuju, jak je to jako auto. Vpředu sedí velitel vozu Babiš, vedle něj Fiala jako řidič, který se tváří, že on je velitel, a za ním šlapou ty 4 šašci, jo, z té pětikolky a za ním... teda dusá zapařený Hamáček a na zádech mu sedí Petříček. Za jednu a ještě za ruku táhne Sobotku. No, tak to je celý ten jejich spolek. Já jsem taky slyšel, co říkáte na to, že takový názor, že Babiš nakonec nebude kandidovat na prezidenta, ale místo sebe tam nacpe tu paní skvělou paní ministryni financí Schillerovou. No, tak to je bez šancí na úspěch ovšem. Já si taky myslím, že je bez šance na úspěch. Když vidím Schillerovou, já teďku budu trošku vulgární chvíli, a když vidím Schillerovou a vzpomnu si, jak se nechala za miliony z peněz daňových poplatníků fotit, tak jsem si vzpomněl na jednu zajímavou situaci z doby, kdy jsem pracoval na ministerstvu průmyslu a obchodu.
A tam jsem přišel jednou ke kamarádovi a ten měl něco takového tmavého světlého na papíře, mně to v první chvíli nedošlo. A říkám, co to tady máš? A on říká, no, on měl přítelkyni tam, se jmenovala Jana, já to nebudu upřesňovat. No a Jana jednou si udělala legraci, stáhla si kalhotky, usedla na kopírku a stiskla knoflík. A jo. Pak mu to věnovala jako svůj portrét tomu mému kamarádovi. Tak jsem říkal, že jako kdyby Schillerová udělala si tenhle portrét, tak by to stálo, já nevím, korunu 50 a byla by z ní určitě největší hvězda Instagramu a mohla by ho ještě věnovat Babišovi, aby si ho vyvěsil doma v ložnici. Ano, ona tam dělala ty fotky za strašný peníze s těma pávama, já se na to pamatuju. No, naprostej trapas a naprostá arogance a navíc teda značená pitomost, když to řeknu na rovinu. Ukazuje, co je to za nánu pitomost, prominutím, že se tak vyjadřuju. No, to není ke koukání, já jsem toho názoru, že Babiš to v té své sestavě nemá jediného slušného člověka. Já tady nevidím jediného slušného člověka v celé vládě. Například věděl jste o tom, pane Kolere, že tady jsme měli ministryni životního prostředí jménem Hubáčková? To ani nevím. No, já jsem to taky nevěděl, protože ty ministry neznáme. Asi to byla výrazná osobnost. No, právě, ona teďka rezignovala ze zdravotních důvodů. A já jsem si dost nahrabala, ne? No, ona žije nějakou operaci, já nevím, co ještě. Nicméně já jsem se teprve tím, že to oznámila, že bude rezignovat ze zdravotních důvodů, tak jsem se dověděl, že jakási paní Hubáčková vůbec existovala a že byla dokonce ministryní životního prostředí. Tak takovouhle my máme vládu. Jo. No tak, co vás udivuje? Kde vidíte, jaké osobnosti no, právě. V celé Evropské unii? V celé Evropské unii není jediná osobnost. 8 let se jako osobnost projevoval Zeman, teď se projevuje už jako naprostý šašek a hnusák a dneska možná můžeme označit za osobnost Evropské unie Orbána. A tím to končí. Jinak je to přehlídka ubožáků, skorumpovaných a vydíratelných šašků a slovů. Pane Kole, co myslíte podle vašeho názoru? Co se stane? Teďka už my jsme byli nakoupit, tak koukáme na to, že nám cukr zdražili z 19,50 o 10 korun. No jo, a to si vemte, že máme na krku sběr cukrové řepy, tudíž by měly ceny cukru klesat, že? No, jenom, že ono to asi bude tím, že ho hodně dovážíme a někdo na to musí vydělávat. A není ještě ten cukr byl vyprodaný, protože my jsme tam viděli poslední cukrovky. Pane Kapál, to musíte řešit jako já, mít doma zásobu 20 kilo cukru, což je pro mě zásoba tak na 3 roky. No, tak to my nemáme tolika, ale co říkáte na to, že v podstatě odborníci potravinoví, včetně pana Jandejska, tvrdí, že není vyloučeno, že bude stát k 2kilový bochník chleba až 150 korun. Já už jsem viděl takovou fotku, jestli to byla fotomontáž, to nevím. To už vykládají půl roku a je to docela možný. Já to řeším tak, že normální chleba vůbec nejím. Tak nám ho žene, peče žena právě. Máme nakoupeno spoustu mouky do zásoby. Potom je to ale o mouce a droždí, že jo, a cukru. Droždí nepoužíváme, vyrábí si kvásek. No tak kvásek není nic jiného než droždí. To se dělá z mouky. Já vím, jak se dělá kvásek. Já jsem to nevěděl. Kvásek se dá teda i koupit mezi náma, ten kvásek. Nevím, žena si ho dělá sama. No, zkvašený, že jo. No. Dobře, ale jako dobře, v tom případě ovšem na vás neskáče teda cena chleba, ale cena mouky plus cena elektřiny, no takže to bude ono, no. To samý. Já jsem zvědavý, pane Kolere, jestli se konečně ten národ už tak namíchne. A opravdu, jak se může namíchnout, když volili Vystrčila? No to je přesně ono. Oni tady dělají takový protesty, 3.9., 8. Ale víte, kde jsou daleko větší protesty? V Německu, dokonce ve Španělsku, v Polsku byla protiukrajinská demonstrace. Ano. Já jsem říkal, no Poláci se probouzejí. Konečně, já jsem to viděl taky. A v Německu dokonce, v Sasku, který se má na tom jako finančně nejhůř, na ty to dopadlo první, tak tam jsou proruské demonstrace a nosejí tam lidi ruské vlajky. Ano, já jsem to dostal taky, ty podklady. No, jako díky americké politice války s Ruskem a podpoře ukrajinských fašistů se rozsype celá Evropská unie, tak ono to bude dobře, že jo? Protože tahle Evropská unie, to je svinstvo neživota schopné a navíc i nereformovatelné.
třeba dodat? No, nereformovatelné, naprosto souhlasím, to je nereformovatelný. A kobila, která chcípe, nejvíc kope a oni taky kopou. Další téma, co říkáte na to, že pan náš ministr vnitra vyrobil skupinu nebo program jménem KRIT s měkkým I. A je to v podstatě program na to, aby se eliminovaly revoluční nálady mezi úřednictvem a mezi lidem. Já to řeknu srozumitelně. Zase se budou rozšiřovat řady gestapáckých udavačů. No tak samozřejmě, no tak ale já bych řekl, že ty už máme tak početné, že kam se hrabe bývalý režim. No právě. No, tam jako já už si teď nepamatuju ty přesné počty, kolik lidí pracovalo pro STB, no, to byly statisíce, že jo. No já myslím, že to chtějí dosáhnout, ale problém je v tom, že oni tím nic nezachrání, protože nakonec si ty udavači musí platit tu elektřinu a plyn a žít tady z těch drahých potravin a přežívat. Jako v tom je velký rozdíl. Jako bývalý režim, ten jako dával lidem levné potraviny, a nakonec bohužel musíme říct si mnohdy kvalitnější. Dodávali jim levnou elektřinu, levný plyn, levné bydlení. Jako, a ta svoboda, ta se moc nelišila jako od té současné svobody gestapácké. No tak jako v čem jsou výhody toho současného režimu? V tom, že tady máme bandu zlodějských lichvářů a většina lidí jsou, mají být jejich otroci? Ne, máme tady banány. No, pravda, ano. No, tak taky jsme na úrovni banánové přesně republiky. Tak, přesně já tak. Já jsem v roce 1993 nebo 4, teď nevím přesně, to jsem ještě pil, tak jsme dělali takový opilecký večírek u kamaráda v Blovicích a tam jsem jako většinu účastníků popudil svým názorem, když jsem řekl, že pokud bude vývoj takhle pokračovat, že se dostaneme na úroveň jihoamerických kolonií USA, ejhle, zase jsem měl pravdu. Ano, ano, ano. Ano. Světkové žít, by jako chtěl si někdo myslet, že kecám. Já jsem zvědavý, zeptám se vás na váš názor. Jak si myslíte, že to všechno dopadne? Špatně. Že i ten blbej národ volí tak, jak... A nezlobte se na mě, vy, co nás posloucháte, protože jestliže tady už máme teďka nasouvající se zotročení a rapidní schudnutí obyvatel, kdy nám hrozí ztráty do nemovitostí všech a volit toho Vystrčila a volit tu šestikolku, tak to se nedá jinak nazvat. Ale... Já říkám, že to je ukázka degenerace národa. No, opravdu. Jako já to řeknu asi takhle. Já jsem mluvil o bílých negrech na té demonstraci, že? Na Václaváku. Já jsem to poslouchal. No ale jako řekněme si to na rovinu. Ty černoši šli s oštěpama proti kulometům, protože měli čest a měli svůj národ. Měli svoje rodiny. No a Češi ty se plazej a lízají zadek cizákům. V první řadě teda naprostá většina našich politiků. Ale naprostá většina našich voličů, protože kdyby ti naši voliči byli hrdí a byli Češi, tak by tuhle zvěř nemohli volit. A když si přečtu na těch Seznam zprávách, jo, já se tam občas koukám na tu diskuzi. To je lži systém číslo 3, že jo. První lži systém je Česká televize, pak je Český rozhlas a za nima visí Seznam, že jo. Ano, pak ano, už ano. Všechny ostatní ty zdroje jako Echo 24 a podobně, to už jsou takový jenom přicmrdávači placení. No ale to říkám, to jsou tři hlavní zdroje lží. Co bude následovat podle vás, pane Kolere, když třeba teďka jsem se dočetl, přišlo mi to mailem od jedné naší posluchačky, která je důchodkyně a ono jí přišlo, ona platila 2500 zálohy na elektřinu, protože šetřila jak 10, mohla. Ne? Platí 12, jí přišlo zálohy. Sakra, takže pětkrát dokonce, ano. Nejenom čtyřikrát, ale pětkrát, no to je síla. No. A ona má 14 000 důchodu. No a to je přesně ono, takže my tady vyvraždíme naše důchodce, kteří zmrznou. Ano. Že ještě na ně pošleme nějaký covid a chřipku a nevím co všechno, no a pak to, co po nich zůstane, to se bude prodávat těm ukrajinským zločincům. No. To je přesně to, co předvádí naše politická reprezentace. Já bych jenom připomněl jednu věc, já jsem to vykládal tady už asi před 2 roky, když jsem upozorňoval na to, že Babiš, který vlastně je po rodičích Ukrajinec, že nebudeme to dále upřesňovat,
No, že sem chce přivést 200 tisíc Ukrajinců, no tak pro boha je musí někde ubytovat. A uvědomte si, že třeba taková Plzeň má 164 tisíc obyvatel, pokud se nepletu. Takže to je Plzeň, Rokycany a ještě nějaké další město jenom Ukrajinců. No, je jich tady prý 400 tisíc. No, to je jako neřešitelná situace a tady se z toho začne stávat politický problém a navíc jako čím dál více lidem dochází v Evropě, jaká je vlastně realita na Ukrajině a Ukrajinci budou nejvíce nenáviděný obyvatele Evropy, protože to, co se tam děje, když teda pomineme samozřejmě americké zájmy, no tak to je výsledek ukrajinského fašismu. Přitom jako nejhorší je, že ti Ukrajinci, co sem přišli dříve a pracují tady poctivě, tak to jsou slušní lidé, kteří vesměs už nějakým fašismem načichli nejsou. Ale to, co sem přišlo teď, prát špinavé peníze, které získali zločinem a vůbec bych se nedivil, kdyby tady prali ruské špinavé peníze a turecké, já nevím, arabsko-teroristické, no tak tyhle zločinci, to je úplně o něčem jiném. Z těch mi připadá, že tak moc těch uprchlíků není. A všechny je platíme. Ano, všechny je platíme, i když si přijede říkám, pro ty dávky. A ministr vnitra, místo aby hledal způsob, jak šikanovat občany, tak by se měl starat o to, aby se tady neprali špinavé peníze. Jestli to nejsou miliardy, tak určitě jsou to desítky, stovky milionů v dolarech nebo v eurech. Dneska jsem mluvil s jednou známou. Mi říkala, že jejího kolegy se ptal, ona dělá v těch oblasti financí, se ptala Ukrajinka, kde by mohla rozměnit 400 tisíc euro. Tak si to přepočtěte na koruny, za jak dlouho to vydělá člověk u nás a jak dlouho to vydělá člověk na Ukrajině. No to jsou všechno peníze z korupce, z drog, z rozkrádání té vojenské pomoci a tak dále. Jo, no samozřejmě na tom vydělávají především bankovní lichváři, kteří to perou. Je to pravda. Vlastně v rozporu se zákonem. Protože podívejte se na ty typy aut, které jezdí po Praze. S ukrajinskými značkami, ano. Já jsem tam neviděl obyčejný auto, jako je třeba Octavka nebo Fabie. Tak to já jsem viděl, jo, musím říct, já to ne. Jsem viděl, ale většina těch aut jsou skutečně tak od 2 milionů nahoru. Ano. Cenově, jo. A provokujou. No jistě, oni si myslí, tady někteří začínají chovat jak dobité zemi, tam jsem to už uváděl zase, to už jsou zase několik let, co jsem uváděl, že tady Ukrajinci skupujou ordinace praktických lékařů, skupujou tady zubařské ordinace a stát to dovolí. Podle mého názoru by stát měl ty peníze, které tady takhle přišly, evidentně zločinné, zazbavit, a nevydat je, dokud ten dotyčnej neprokáže, jakým způsobem je získá. Ano, původ peněz. A nákupy za tyhle peníze prohlásit všechny za neplatný a peníze za zabavený. Pane Kolere, když já si budu chtít koupit teďka auto, tak budu dotazovaný bankou, když prodám auto starý, přijde mi to na účet, tak se mě banka zeptala, nebo může zeptat, na původ těch peněz. A když přijde Ukrajina, tak má sebou kufr dolarů, no, tak se ho neptají. Přesně tak. Tak vidíte, v jakém bordelu s prominutím, a já to říkám stále, jsme lichvářsko-korupční bordel tato země, jo, tak v čem my žijeme? A ministr vnitra místo, aby potíral evidentní trestnou činnost, tak hledá způsob, jak šikanovat občany. No, je to něco neuvěřitelné. A navíc, už tady od roku 2015, myslím, nebo dokonce 14, byl to za Sobotkovy vlády, byl přijatý zákon, že do komunálních voleb, pouze do komunálních voleb, mohou volit a být voleni i cizinci, nemající českou státní příslušnost. To jsme ale tady asi ve dvou případech zažili dokonce i na úrovni ministrů, že? Jistě, ale Stehlíková, to je, myslím, neměla český občanství, když ji zvolili. A ještě někdo tam byl, ještě nějaký jeden ministr za ODS, jo, neměli český občanství. O Stehlíkovi vím, že je to z Kazachstánu a tam to vím potom ještě, že Dinsbier měl, to byl bez portfeje, tak ten měl americký a český občanství. Jo, ale tyhle ti lidi, a teďka by... A to nebyl Dinsbier, to byl někdo jiný. Já vím, tam byl ale... ještě jeden, ale já si nemůžu vzpomenout na jméno. Já vím, že tam byl ještě někdo, ale já si pamatuju jenom Dinsbiera. Ale víte, co je? Že by mě zajímalo, kolik těch Ukrajinců, protože stačí, když ty Ukrajinci tady mají trvalý bydliště,
a přijdu do té volební komise s potvrzením trvalého bydliště. A to oni tady mají na ty azylové pasy. No a oni budou volit samozřejmě Ukrajince Babiše, že no, v první řadě. Ale svého hlavně člověka, proč myslíte, že jich tady chce 200 tisíc Babiš, protože to jsou jeho voliči. Ale oni pane Kolere, volili především pětikolku. Ani ne, ano, ale pětikolka. Pětikolka je šestikolka, no tak zapomeňte, jistě. To je jedno a to též. Ale nevolili, Babiše volili Fialu a Pekarovou. No jistě, no ale pak se divme těm výsledkům. Jo, to je jedno s druhým, to je jedno s druhým. Tady ten stát přestává fungovat jako stát, což je základní role, vlastně, aby ochraňoval svoje občany. A tento stát výrazně posluhuje cizákům, nic jiného nedělá. Tento stát, já bych to ještě... Podle mýho názoru, pokud má nějaký občan, někdo tady má volební právo, tak by to měl být člověk, který má občanství a pokud je to cizinec, tak jako v Americe, minimálně 10 let lhůtu, aby vůbec mohl volit. Ne, že může být zvolen, jo, to už vůbec. Jo. V Americe se nemůže stát důstojníkem emigrant. No příklad, ale stal vůbec. Se guvernérem, se stal Schwarzenegger a ten byl Rakušan. No jo, ale jak dlouho měl americký občanství asi a kam 25 se přížení, let. Na to. Asi 25 let mělo by americké občanství. To jako po 25 letech, prosím. Jo. Ale tady je všechno převrácené úplně naopak a teď to vidíme, kdo to dělá. Nejdýl tady vládla ODS a KDU ČSL. No a klony KDU ČSL jsou TOP 09 a STAN. No tak to jsou lidi, který můžou za to, jak to tady vypadá. V první řadě. A v druhé řadě je to Babiš, který v podstatě tuhle celou partu ovládá. Kromě teda tu svý bandy přeběhlíků a nevím čeho, co všechno je v tom ANU. Jinak, pane Kolere, jak je možné, že se v téhle zemi viditelně porušují zákony a policii to nechává naprosto klidnou? No, protože to jí nezajímá. Musí uplnit úkoly teroru proti vlastním občanům. Na co si teda tu policii platíme, aby šla proti a nám? A tak ty policajti za to nemůžou. Za to může ministr vnitra, případně policejní prezident. Já jsem neřekl jednotlivé policii. Já jsem mluvil policii jako o celku. To znamená její vedení. No, ale říkám, to je v podstatě to stojí na ministrovi vnitra a policejním prezidentovi. Přesně, tečka. Ano. To jsou lidi, kteří za to nesou plnou zodpovědnost. Co by se asi stalo, kdyby někdo zažaloval ředitele Národního muzea, že porušil flagrantně zákon, protože tam vyvěsil na státní budově ukrajinskou vlajku. Přičemž no nestalo by se nic, protože nežijeme v právním státě. Tak, kdybychom žili v právním státě. Žádný státní zástupce by to totiž nevzal. Protože u nás jaksi nežijeme v právním státě a jsme opět ve státě, kde se soudí ideologicky. To znamená jako za nacistů nebo v 50. letech. Já jsem taky ještě další téma. Co říkáte na to? Já jsem fandil nezávislým dvěma nezávislým kandidátkám, paní Zvirtek Hamplové a paní Daniele Kovářové. No Kovářové jsem teda nefandil, protože to podporuje akcinační holokaust. No ale byla nezávislá a staví se proti ukrajinské... A v čem je nezávislá, když podporuje vakcinační holokaust? Já jsem to teda nezaregistroval, že by podporoval vakcinaci. Tak jste se měl zeptat. Jako Kovářová přece měla jít do prezidentských voleb a když z ní vylezlo, že podporuje tohle svinstvo, tak ztratila sponzory a podporu. Tak to jsem nevěděl. Já jsem ji teda nevolil, jo? No já taky ne. Protože já jsem... Ani bych ji nevolil. Já jsem v našem obvodu, tam byli dva kandidáti, a oba dva byly pro mě nepřípustný, i když ta paní Smotlachová je starostka Klavence, já ji znám strašně 30 let a velice dobře jako novinář jsem s ní spolupracoval, nicméně je to členka ODS a je poplatná politice ODS, tak byla nevolitelná, takže jsem... Takhle, tady je vždycky problém na těch vesnicích a malých městech, jako to členství v té partaji nemusí být zásadní, jo. Na vesnici se většinou všichni znají a tam vědí, kdo je jaký a v zásadě není až tak důležitý, v který je partaj, když to řeknu úplně natvrdo. Jo. To je záležitost větších měst a velkých měst. Tam je problém, tam se lidi neznají a jde tam do voleb, kde jaký gauner. Jo. Ale na vesnici většinou a na malých městech, kde se ty lidi znají, tam se to nakonec probere a lidi vědí, kdo je k něčemu a kdo ne. Jo. Takže to je můj názor na věc. No, já ji znám a vím, že to je dobrá žen... ale je to,
taková zarytá odesačka, jo? Ona je odesačka. No a podporuje válku na Ukrajině třeba? Podporuje svého předsedu Fialu. No, tak to je samozřejmě špatný, no. A jinak říkám, by to nebyla špatná ženská, ale podporuje... No, jestli, že podporuje zločin, tak to není dobrá ženská. Přesně tak. Tak proto se mi nemohl volit. No, protože jestli nám tady nafučí potom z nějakého omezeného jaderného konfliktu ty svinstva, no tak můžeme poděkovat i takovýmto tedy osobám, které podporují Fialu. Přesně, proto říkám, že jsem tam hodil prázdnou obálku. A stejně tak jsem nemohl volit v komunálních volbách, protože tam nebyla jediná slušná strana u nás, to je Brandejse, Stará Boleslav. Takže jsem nechtěl udělat takovou chybu jako Tomio, že bych to roztrhl a oni by to uznali třeba a vybrali by si. Takže jsem si tam vzal, hodil jsem tam prázdnou obálku. Tak já jsem volil, co se týče komunálu SPD, no a co se týče Senátu, tak jsem k volbám nešel, protože, nebo jsem se voleb nezúčastnil, protože tady senátní volby nebyly. U nás právě SPD vůbec nekandidovalo a nekandidovala tam vůbec žádná slušná strana. Se divím, když tam mají takovou podporu, jako jste vy. Já tam už 15 let nebydlím. Já tam mám trvalý bydliště kvůli tomu, že jsem tam byl v zastupitelstvu. Ale jinak tam už 15 let nejsem. A to za prvé a za druhý tam před čtyřmi... Myslíte Starou Boleslav, jo? No, Stará Boleslav Brandejs, no. No jo, no tak tam je to těžce prohnilý, že jo? Tam ano. Jsou lidi jako picek, no to není co dodat. Nejenom to jako picek, tam bydlí další nekvasy, šedivý. No, tak to je jedno s druhým, no. Že jo? Ale picek to je zářný příklad, že jo? No, já teda ani nevím, jestli ještě bude starostou, protože nevyhrál volby. No to jsou, a kdo je vyhrál, pro boha? Prosím vás, vyhrálo to nějaký pro město nebo nějaký takovýhle místní združení. No, ale to by nemuselo být špatný, to musí být, to můžou být je lidi, to špatný, který hájí vlastní zájmy. Já ty lidi znám, tam jsou to starý převlíkači kabát, jeden tam se dostal do zastupitelstva, byl to topák. Takže... takhle, řekněme si to asi takhle, jak takovýhle lidi vypadají. Za války agent gestapa, za komunistů agent KSČ a člen KSČ a dneska pravicový bojovník proti komunismu a Rusku. Pane Kolere, to jsou přesně vzory našich politiků. Pane Kolere, dneska jsem se o tom bavil ráno u kafe se ženou. Já jsem v 50. letech musel chodit stát frontu na maso, protože se stála fronta na maso, tak jsem tam držel místo. No to se stále i v 60. letech, teda co no, tak já jsem byl malej, to bylo někdy v 55. roce. A babička tam vždycky dodělala oběd pro dědu, až šel z práce se najíst. A pak tam šla odpoledne, protože se zavíralo v poledne a otvíralo ve 3. Ta už tam stála ta fronta, takže já jsem tam držel místo. A teďka jsem tam jednoho dne přišel, babička se tam vstoupila za mnou, ona byla obchodnice, takže to už nějak krám neměla, 53. mi ho sebrali. Taky ty ženský zdravili a jedna tam stála a nic. A já jsem jí říkal, babi, proč tě ta paní nepozdravila? A ona říkala, tu bych já, kdyby mě pozdravila, tak ani plivnu. Já povídám, jak to. Její manžel a ona udávali za války gestapu. A pak vstoupili do strany, ne? Vstoupili do strany a oni dva řvali na schůzích KSČ, že jsem buržuj, že by mě měli pověsit jenom proto, že mám malej konzum. To je ono, jo, ano, to jsou přesně oni. Když říkám, podívejte se na ty rodiny našich politiků. No přesně podívejte, tak. Nakonec se podívejte na Babišův původ, že jo, když jako k tomu není co dodat. A nebo se podívejte, kdo ovládá naši Němcová, českou televizi. Jo, další případ, ano, ano. Zářnej. Je to... Ta radši do těch voleb ani nešla, protože jako kdyby se rozmazala její historie, tak má ODS v ostudu až na půdu. No tak, ono se teda jako jenom zatím tak jako ťuká na ty rohlíky, ale ono tam bylo ještě další a další věci, jakým způsobem si zajišťovala na té střední škole. To není o rohlíkách, kde žijete, pane Kapal, to jsou podstatně zábavnější. Já vím, jakým způsobem si zajišťovala známky na střední škole. No nejenom známky na střední škole, ale politický postup. Jako knihovnice, no, jako knihovnice kádrový ano, posudek, ano. Jak si vylepšovala. To všecko víme. Ano, ano, ano. No, ale i víme, jak procházela střední školou, že to musela si odsloužit. No a tak dále, že? Ano, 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 ano. Takže tohle to všechno si my... A přesto mi
přesto byla zvolená v té Praze senátorkou. Já to naprosto nechápu. No, tak tady vidíte tu degeneraci českého národa. Tečka. Praha byla teda, dokud teda teď nezvítězila jednoznačně Jihlava, centrum blbosti v Česku s největším počtem blbců na metr čtvereční. No tak jako co čekáte? Já jsem byl přesvědčený. Já dneska s řadou lidí mluvím a ty říkají, jako udělali blbost, že volili tu pětikolku. Dneska jsem mluvil se známým a říkám, jak ty blbci to, oni říkali, no my jsme ty blbci, my jsme to udělali taky, dneska jako si říkáme, jak jsme blbí, no, ale ono jich bylo. No jistě, bylo a navíc, pane Kolere, ona se totiž, ta opozice, nikde na světě a nikde v žádné době nedokázala dohodnout, vždycky byla roztříštěná. No proč, to je jednoduchý, pane Kapal, protože jsou tu falešní vlastenci, ano, že jo, tady máme ano. Tu základní skupinu falešních vlastenců, podvodníků a slouhů cizáků, na první pozici konečná, že jo, KSČM, na druhé pozici Eurodrulák, nominant ČSSD, potom tady máme Eurovítovou, Kašpara pražské Havlérky Volného, Robejška a Bobošíkovou. To je nejhorší sestava podvodníků v této zemi, který slouží cizákům. A jsou blbci, kteří je podporujou. Víte, já jsem dneska poslouchal pořad s panem Jiřím Havlem, organizátorem těch demonstrací. A já jsem se nestačil divit a říkal jsem si, no do Paroma on objevil Ameriku. On tam říkal to, co já tady říkám v rádiu 9 let. No dobře, no tak jako je mladší, třeba nemá ten rozhled, on nějak funguje v Paříži nebo nefungoval v Paříži. Nechme ho, ať se učí, ta demonstrace byla dobrá, že byla, prošla. Byla dobrá, já neříkám. Jako kdyby tam nevylezla konečná, nezasmradila to tam teda análním puchem Evropské unie, tak ta demonstrace byla 100%. Já naprosto nevím, proč ta konečná toho zvyužívá, když nikam nevím. No konečná jak hmyz? No. Ona a Drulák, ty jsou jak hmyz, všude lezou. No. Jo? A to skutečně, to by měli nosit sebou lidi biolit a hned je postříkat, protože oni jsou opravdu jak hmyz, jak smrad, vetřou se všude. Já jsem byl na oslavě 70 let Ivana Davida. Já tam byl pozvaný, ale já vysílal, no. Že vám tak organizovala to Lenka Procházková, jako velice pěkně, ve stylu takové, řekněme, disidentské retro, že? Což bylo velmi pěkné, musím říct. Navíc teda se tam objevila její dcera, krásná holka, takže říkám, ona se ta Lenka nezdá. Jo, ale jako paráda, skvělí lidi tam byli, skutečně skvělí lidi, někteří byli na té demonstraci, některý znám z klubu ekonomické spolupráce s Čínou, kolegové, paráda, paráda, paráda. A když bylo 2 hodiny po začátku, tak najednou cítím anální smrad Evropské unie. Rozhlídnu se, říkám, sakra, že by tady přišla konečná. Ne, vzadu se schovával Drulák. A pak dlouze a dlouze telefonoval, patrně hlásil, kdo. Jak to kdo, se tam dostal, to bylo na pozvání. Já nevím, kdo tam mohl tohle individuum, tohle lháře a podvodníka a nominanta ČSSD prostě natáhnout. Jo. Ne, ale říkám, on je jak hmyz. Konečná a Drulák, to jsou ty nejhorší slouhové cizáků, to je Eurokonečná, Eurodrulák. Já jsem Druláka zažil osobně, tak vím, co je to za nadutého šmejda, jo, když to řeknu úplně natvrdo. Jo, a teď se všude cpe, aby si udělal koryto, protože samozřejmě jako velvyslanec ve Francii, dodal bych, že jako to je druhý nejprestižnější flek a odhaduju tam teda ten plat velvyslance přes 300 000 měsíčně, jo, kam se na ní hrabou europoslanci. A za co ho dostal teda, je to nominant za Orálka, mimochodem, jo, a co je za Orálek, to všichni víme, to je jedna z nejodpornějších figur v ČSSD, miláček Zemana, teda toho prohnilého Zemana dneska. No, tak jako Drulák je typický protekční nominant ČSSD, který se choval jako nejhorší slouha Evropské unie a teď tady na nás hraje jakousi vlasteneckou komedii. Jako já nechápu, jak mu to jeho lhaní může někdo věřit. Nevím. Pane Kolere, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávku do 4:45, no a pak budeme pokračovat a tady už je spousta otázek na vás. Takže ve 4:45 se budu těšit opět naslyšeno, ano? Máme po přestávce. Já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer.
Pane kolere, než dáme prostor posluchačům, tak bych se chtěl zeptat na jednu věc ještě. Dneska jsem se dočetl, co na to říkáte, že otec té zavražděné novinářky Darji Duginové podal na Janu Černochovou, ministryni války, trestní oznámení pro podporování terorismu. Zastupuje toho pana Dugina Jiří Vyvadil. A v podstatě se odvolávají na podepsanou smlouvu mezinárodní, kde Česká republika se přihlásila podpisem k potírání terorismu a odsuzování teroristických činů a trestání podporovatelů terorismu. Černochová se tomu vysmála. To je ale jako docela závažný fakt a musíme si uvědomit, že fašismus není nic jiného než forma terorismu. A to, co vládne na Ukrajině, je banda fašistů. To, jako, to můžou se kroutit, jak chtějí, ale je to tak. Jo. Já jsem k tomu vymyslel jednu novou definici, protože oni dnes neustále ty propagandisté NATO a EU a lháři se rádi ohánějí slovem dezinformace a dezinformátor. No tak já jsem došel k názoru, že dezinformace je většinou pravdivá informace, která je v rozporu s lživou propagandou NATO EU. To je pravda, ano. A většinou jejich dezinformace se ukáží za velmi krátkou dobu jako pravdivé informace. No, to je, ano, to je ono, ale proč oni používají ten termín dezinformace? Oni nemůžou používat termín lež, no protože by museli prokazovat, že mají pravdu. Ano. No a to nemůžou, protože lžou, ta jejich pravda má krátké nohy až hrůza, jo, ta se tře zadkem o zem. No takže si vymysleli výraz dezinformace, no a ten jsem jak definoval. Já tady mám ještě pár věcí, na které bych chtěl upozornit, ještě jsem tady chtěl pár věcí přečíst jako Uvědejte. Informace, ano. Než budeme teda se natahovat s nějakými detaily. Za prvé Lipavský, náš komický ministr zahraničních věcí, který si nezadá se svým předchůdcem socialistou Petříčkem, chce zrušit víza pro kosovské Albánce. To znamená radostný nástup terorismu a drogové mafie a praní drogových peněz volně v Evropské unii. Můžeme poděkovat Pirátům. Jenom bych připomněl, že Piráti to je taky taková ta jako levice sorošovská. No a jak známo, soudružka Konečná, Eurokonečná, bych teda ji správně označil, ta ráda propaguje teda evropskou levici, takzvanou, i když tam Piráti oficiálně nejsou, ale de facto nejsou nic jiného. No a já tvrdím, že evropská levice je horší než fašisti teda, jo, mezi náma, protože fašisti BV je teda aspoň vlastenci. A tím, co evropská levice, to je přesně to, co si představují Soros a Schwab. To znamená, všichni jsou chudí, všichni dřou a radostně zpívají jako někde v Severní Koreji a pár lichvářům bude patřit úplně všechno. No. Jako je třeba Babiš. Jo, takže jako nevím, jestli se lidi proberou, ale vidím to velmi špatně samozřejmě. Naštěstí jsem tak starý, že se toho možná úplně nedožiju. Takže to je paráda. No a další věc, na kterou bych upozornil. Evropská unie zřídila brigádu složenou z vojáků a policistů, kteří mají teda terorizovat občany zemí EU, kteří nemají ty správné názory. Má základnu v Itálii. Takže jak vidíte, skutečně můžeme mluvit o svobodě na druhou typu EU, nebo spíš můžeme říct asi fašistické EU. Pak bych tady chtěl přečíst jednu věc, co jsem objevil. Protože se tady objevují neustále takové ty tendence, jak banderovci byli dobří lidé a že to byli jenom teda bojovníci proti komunismu a tak dále. No tak jsem hrábl do svých archivů, aby jako ještě bych doplnil, že jistý Řepa z Ústru dokonce napsal celou studii mnoha stránkou na téma, jak vlastně ty banderovci byli prýma kluci a že všecko, co se o nich negativně píše, jsou komunistické lži. Jo. No už to jméno, že co dodat toho autora na celý Ústr. Tak já bych tady přečetl, moment, já si budu muset, že tady mám slabé světlo, takže si budu muset pomoct optikou. Přečetl bych zprávu Ministerstva vnitra z roku 1945, z 22.12.1945, což tady určitě tady nevládli komunisti. Ne, ne.
Tak, banderovské tlupy na Slovensku. Zpráva za dobu 22.11. až 22.12. To znamená jeden měsíc na Slovensku v roce 1945 koncem roku. Vynechám základ. Tak, dňa 22. novembra 1945 přepadla skupina 70 banderovců, která byla jednotně oblečena v rovnošatách bývalé německé armády, zdůrazňuji, a vyzbrojena automatickými a strojnými puškami a ručními granátmi obec Novou Sedlicu, okres Snina, kde rabovali potraviny. Dňa 23. novembra 1945 přepadla skupina 150 až 200 týchto banderovců obec Zboj, okres Snina, zatímco asi 50 drželi v šachu finančnou stráž, ostatní rabovali potraviny, zbyli předsedu Perniců, občana Fedora Dudu. O půlnoci vyrabovali člena Ivana Šiškoviča, kterého zastrelili. Pri mrtvole nechali lístok s textem "Zahynul za Stalina". Takýchto komunistů čaká smrť v slovenském štátě. Ukrajinská armáda. Zdůrazňuji, ukrajinská armáda. Ano. Na to odišli k předsedovi KSS Novej Sedlici Mikuláši Kýrešovi, kterému vzali zoznam členů KSS a dobytok, na čeho těž zastrelili. Pri jeho mrtvole nechali lístok s tím samým textem, jako pri mrtvole Šiškoviča. Pri odchodě dňa 24. novembra 1945 vyrobovali židovského občana Davida Gelba, který byl unesený a do těla se nevrátil. No, pravděpodobně ho zavraždili. Ano. Dňa 1. decembra 1945 narazila menší skupina ozbrojených banderovců na ruskou pohraničnou hliadku v obvodě obce Husák, okres Sobrance. Táto ihned začala akciu proti banditům, na čo se jeden banderovec nezjištěného jména sám zastrelil. Ostatní ušli. Dňa 4. decembra 1945 obsadili banderovci obec Novou Sedlicu, kde vyrabovali občanou. Dňa 5. decembra 1945 vyrabovali občanou obce Zboj a ohlásili svou návštěvu i druhým dědinám. Dňa 6. decembra 1945 večer přišli banderovci na 8 saních do obce Ulič, okres Snina. Táto akcia byla většího štíru a připravovaná. Celou obec, najmä stanicu národnej bezpečnosti a finanční stráže, obsadili a zaujali palebné postavení. Skupina 50 mužů vošla do bytu Viktora Wienera, který byl donutěný ukázat domy židů a komunistů. Na to začali akciu proti tamojším židům, židovským občanům. Vošli do bytu Alexandra Steina, kde byly přítomné jeho manželka Růžena, rozená Schönbergová, sestra tejto Lenka Schönbergová, Ester Hlebrová. Všechny tyto osoby odstřely, byt vyrabovali. Takže to je ukázka toho, jak fungovali banderovci za jeden měsíc v roce 45. To je policejní hlášení z oblasti Snina. Jo, takže až někdo bude vykládat, jaký byli ty banderovci prýma lidi a že jako jak správně se postavil ten pomník Banderovi a jak dostal náš pan Fiala tu pamětní desku, tak mu můžeme připomenout ty zavražděné občany Slovenska. Toto podporuje pan Fiala a jemu podobní. A toto takovým zločincům se staví pomníky na Ukrajině a toto podporuje Evropská unie. Sláva Ukrajiny. Tak. Ano, je to pravda a to nemůže nikdo říct, že to bylo pod... Ne, to není komunistická propaganda, tak, to byl prosinec 1945. No. Je to hrozný. Jenom já bych doplnil další věc ještě jako zajímavost. Mm-hmm. Omezování svobody médií a občanů. Mezinárodní pakt o občanských a politických právech z 16. prosince 1966, samozřejmě signatářem je naše republika. Článek 19. Měl by poslouchat obzvlášť teda pan Rakušan. Každý má právo na svobodu projevu a vlastní názory. Toto právo zahrnuje svobodu vyhledávat, přijímat a rozšiřovat všechny druhy informací a myšlenek bez ohledu na hranice, ať ústně, písemně, nebo tiskem, nebo jinými prostředky podle vlastní volby. Takže toto jsme podepsali ještě za bývalého režimu
A dneska po takovýchto svobodách není ani vidu, ani slechu. Já tady mám ještě potom nějaké vybrané věci z projevu čínského prezidenta, ale to bych si nechal již tak nakonec, na nějakých poslední minuty, ať teda uděláme nějaké ty otázky. Dobře, tak jdeme na ně. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Kojera na jeho názor za A na bezpečnostního analytika jménem Jaroslav Štefec a za B vojenského publicistu Jiřího Vojáčka a za C vojenského analytika Lukáše Dicku, který prý školí vyšší důstojníky NATO. Děkuji, Karel z Brna. Tak Jarda Štefec je skvělej. Ano. Je to můj kamarád, nemám co bych dodal. Ano. Druhý byl kdo, toho vojáčka vůbec neznám, o tom jsem nikdy neslyšel. Publicista, vojenský vojáček. No, toho neznám, nevím, kdo to je, nikdy jsem se s ním nesetkal. A co se týče Dičky, no to je zaměstnanec ministerstva obrany, no a podle toho pracuje, že koho chleba již toho píseň zpívej. Jasný, tak teď je mu telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Já bych chtěl, tady Miroslav z Písku, já bych chtěl pozdravit pana Kolera a chtěl bych se ho zeptat, co říká na to, jak SPD hlasovalo o přijetí Finska a Švédska do NATO. Pan Bašta jim to doporučil a ve většině případů tak učinili. Děkuju. Ale teď lžete, člověče. Proč lžete? Vy tady jasně lžete. Já vám řeknu, jak to bylo. Pan Bašta, hele, už radši to ten člověk položil, aby neslyšel pravdu. A lže. Jediný, ono kdo... bylo vůbec hlasování už o tom na to, jako u nás v sněmovně? Ano, proběhlo hlasování, samozřejmě bylo to odhlasováno. SPD, no tak jak jinak, a jak to hlasovala SPD? 4 byli proti, ostatní se zdrželi, bylo tam jenom 18 členů, 2 byli na řádné dovolené a jenom Jaroslav Bašta hlasoval pro přijetí Finska a Švédska do NATO a odůvodňoval to tady u mě několikrát v rádiu tím, že si myslí, že o tom, jestli tam si sami Švédové a Finové rozhodli, že chtějí jít do NATO, tak my nemáme právo jim v tom bránit. Takže proto hlasoval pro přijetí, nehledě na to, že když byl členem vlády a my jsme vstupovali do NATO, tak hlasoval taky pro náš vstup do NATO. Že jsme ještě nevěděli, co to je. No, takže dobře, to bych pochopil, ale jako toto hlasování, teda to mě pan Bašta velmi zklamal. Mě taky, měl se zdržet. Ale slyšíte toho člověka, jak lže, vyloženě lže a háří špínu? No, on to trošku upravil, řekněme to asi tak. Protože on upravil totiž... to faktem je, že Bašta hlasoval pro, no, jeden. Tak to teda udělal špatnou věc. Ano, udělal, ale... Ostatní byli jako proti. Těžko mohu teda pana Baštu podpořit jako prezidentského kandidáta. Mezi náma řečeno, já si myslím, že on stejně nemá šanci. Šanci nemá, ale já bych ho byl podpořil, ale jako potom toho samozřejmě podporovat nemíním, jo? Říkám to sám na rovinu. Takže ten člověk, který nám zavolal se s cílem poškodit SPD, tak uspěl. No, neuspěl. My jsme uvedli to na pravou míru. Já nechápu, proč se teda někteří členové SPD zdrželi, proč nehlasovali proti, teda to na rovinu řečeno. Nevím, taky nevím, ale v podstatě, když se zdržíte u hlasování, tak ten návrh nepodporujete. Ale taky nejste proti. No právě, ale hlavní je, že není ten hlas pro, nepodporuje se to. Tam byla, nicméně nevím, tím zajistili, že to hladčeji prošlo, protože bylo méně hlasů proti. Ono by to bylo úplně jedno, jo. No jedno by to nebylo, protože jako řekněme si to na rovinu, já se nedivím, když jsou tam lidé jako Nerušil, jo, tak se nemůžeme divit. A ten tam není. No to ale neznamená, že neovlivňuje život v tom, že jo, v SPD. Když byly jednání o té demonstraci, no tak tam SPD poslala vyjednávat Nerušila, mluvil jsem s lidma teda, co tam byli a ty se chytali za hlavu, co jim to tam poslali, jo. Tak jdeme dál, máme... Skutečně mě pan Bašta velmi zklamal a musím říct, že teda já už nemám, koho bych podporoval. Já, abych se vám přiznal, tak já mu taky nerozuměl. Jo, taky jsem... Já nemám, osobně... koho bych podporoval, Pepík Skála, ten je jak maňásek, eurokonečné, no, jako Blaško ten na to nemá,
to si řekněme úplně na rovinu. Naprosto nemá. A teďko to teda potopil i pan Bašta, no tak jako, ne, není jediný dobrý kandidát. On to řekl UHDE, teda ten to řekl docela pěkně minulý týden, když UHDE není tak úplně moje kafe, že ať bude jakýkoliv prezident, tak vlastně to bude nula. Jo, a jak vidíme, tak řekněme, vlastenecké strany nejsou schopny postavit jediného dobrého prezidentského kandidáta. Takže si budeme moc patrně vybrat mezi Ukrajincem, který neumí ani pořádně česky, dutou zelenou hlavou, anebo nějakým komediantem a slouhou. Hmm. Takže UHDE měl pravdu, jako tentokrát nás dobrý prezident nečeká. Ne. Ve srovnání teda s 8 lety Zemana, ve srovnání s Klausem, tam bude naprostá nula, nebo Šašek, ať to bude kdokoliv. Je to tak, není tady kandidát, který by byl naprosto jasný. Není. Je zbytečný chodit k prezidentským volbám. Tak mu teď telefonát z Německa, tak dobrý večer, slyšíme se. Haló, slyšíme se. Wir Herrn. Tak to nevydržel, Německo to nevydrželo. Takže vemu další dotaz z SMSky. Dobrý večer, pane Kolere, jaký je váš názor na hlasování SPD k rozšíření NATO? Tak to jsme ano, to jsme probrali, nemám co bych dodal. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Zdraví je to hostivaře. Chci především poděkovat panu Kolerovi za ten úžasný projev na Václaváku. Děkuji. Předsedou vlády, tak mu dám hned ministra obrany okamžitě. Ale dotaz je, jestli jste slyšeli projev prezidenta Ruské federace, jak byste ho komentovali? Ježíš, který? Ten poslední? No ten poslední, přece po referendu. No jako já bych to řekl asi tak, no uvidíme. Já jako se nerad teďko vyjadřuju, protože je to hodně čerství. Já musím říct, že Putina považuji za jednu z mála osobností vůbec v Evropě politických. No a faktem je, že jako může být veselo, ale na druhé straně Putin vždycky za celou dobu, co se táhne ten konflikt na Ukrajině, to znamená od roku 2014, vždycky vyzýval k míru. To je první věc. Druhá věc. S Čínou za zády nemůže Rusko prohrát. Za třetí. Rusko si prohru nemůže dovolit. Takže to skutečně nám hrozí omezená jaderná válka na Ukrajině se všemi dopady. Děkujeme našim politikům a politikům Evropské unie. Díky. Naschle. Naschle. Jdeme na další dotaz. Na další dotaz se SMSky. Dobrý večer. Po klidném odstavení Severního potoku 2 očekávám další akcičku a nemusí to být na Ukrajině. A Amici uměli za druhé světové války nové zámky zredukovat populaci, takže klidně na Slovači, v Polsku, kdekoliv. Je jim to jedno. Zdraví Milan z Prahy. Má pravdu, no. Ano, je to velice dobře. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio a můžete hovořit. Dobrý večer. No povídejte. Pane Kolere, já bych chtěl vědět váš názor na spojení Švába a Putina. Já myslím, že tam žádné pozitivní spojení není. Mám dojem, že Putin nakonec přestal jezdit i na ty konference. Nejezdí tam, ano. Nejezdí, ale byli několikrát spolu jako velicí přátelé. Kdy? No, jde o to zase, kdy to bylo za prvé. To je první věc. Druhá věc, i ruská politika může být nepřehledná. A za třetí nesmíme zapomínat na jednu věc. I v Rusku mají velké slovo oligarchové. No a Putin musí brát ohled na jejich názory a na jejich zájmy. Takže díky za odpověď. Děkuji. Díky. Naschle. Naschle. Jdeme další otázku na SMSku. Dobrý večer, pánové, moc zdravím. Co říkáte na nově zřízení Rakušanovu útvar KRIT?
s někým i. Jedná se o potlačování dezinformací státních zaměstnanců, kteří by se taky mohli zbouřit. Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. O tom jsme hovořili. To jsme probírali, no, to jsou přesně ty aktivity, že ministr vnitra se stará o teror proti vlastním občanům místo, aby pronásledoval kriminálníky z ciziny. No, to je jako to, co si lidé zvolili, to mají, ale teď to ještě potvrdili v těch senátních volbách. No, tak patrně mají radost. Ano, patrně nevím, jim to zdržování a to mrznutí nevadí. Máme tady další telefon, dobrý večer. Stište si prosím rádio. Stište si prosím rádio, můžete hovořit. Dobrý večer. Stište si to rádio, je to slyšet v rádiu zpětně. Dobrý večer. Dobrý večer. Já volám ciziny. Mám na pana Kolera vojenskou otázku. Zdravím vás oba nejdřív. Jedná se o tohle. Ukrajinské země je stoprocentně zkontrolovaná každý 40 metrů vojenskýma satelitama, jak ruskýma, tak americkýma. Nechápu, jak může pořád dojíždět a přivážet Ukrajina tanky, ty ciziny, Polska, Česka, všude, proč to vždycky na hranicích nikde nerozbombora. Strašně vás není slyšet, stačí jedna otázka, protože vás neslyšíme, ono to strašně zlobí. Nezlobte se. Dobře. Díky, naschle. No, to je jednoduchý, ta satelitní kontrola tam byla i v době, kdy se střelili to letadlo, že? Ano. Ukrajinci a že se to do dneška na Rusy. Jo, takže ono jako jedna věc je vědět, co se děje, a druhá věc je zasáhnout. Přeci jenom to velikost Ukrajiny je značná, těch přechodů je řada a v některých případech je problematické vůbec to zasahovat, ty cíle, protože je tam poměrně dobře střežený vzdušný prostor, to znamená, letadla tam těžko pronikají, posílat tam rakety je složité, aby se zabránilo nějakým nevhodným ztrátám na civilních osobách, případně na osobách zemí NATO. Takže podle mého názoru tam je působí řada těchto faktorů a proto jaksi ta efektivita ničení přísunu zbraní na Ukrajinu není taková, jak by bylo ideální. Na druhé straně velké množství těch zbraní bylo zničeno, byla tam poškozena zásadním způsobem infrastruktura, byla vyřazena značná část železniční dopravy na Ukrajině a tak dále. Ale hold patrně ten rozsah té pomoci je naprosto šílený. Vemte si, že Rusko má určitý rozpočet vojenský a Ukrajina mimo svého rozpočtu dostala i tolik pomoci ze zahraničí, že to překonává o 25% ruský obranný rozpočet. Takže si dovedete představit, jak se to tam z té Ameriky především valí. Ano, ano, ano. Tak, mám tady další otázku s SMS-kou. Doplnil bych, že podle amerických zdrojů 60 až 70% té vojenské pomoci byla na Ukrajině rozkradeno. Ano, a stále je jí plno. Takže jako to je obrovský penězovod a zbraňovod, abych tak řekl, který podporuje to vraždění a bohužel Ukrajinci tam dělají ten hlavní kanonen futre, Rusové jsou teda druzí v pořadí. Uvidíme, jak to bude pokračovat. No tak on taky, pan Zelenský, si už vydělal za 40 milionů dolarů vilu ve Španělsku. No jenom. Tak mu to, no, co víme teda, co jsem se dočetl, možná toho má víc, já nevím. No tak určitě, přece nedá všechny své peníze do jedné pitomé. No to ne, to on bude mít víc, ale tady má za 40 milionů a přitom, když je do toho, tak... To bude skromná chatka patrně. Asi jo. Tak další dotaz. Dobrý den. Chci se zeptat pana Kolera, ten Poseidon je na vytvoření 50-metrové tsunami, která by spláchla Ameriku? Děkuji za vysvětlení. No, Ameriku by to nespláchlo a mohlo by to spláchnout kus amerického pobřeží, ale v ně ty strategické nějaký z těch strategických přístavů. To je ten Poseidon, ano. No, to je ta ponorka robotická, že jo, s jadernou hlavicí. Ono se tomu někdy říká torpédo, ale v podstatě to není torpédo, je to robotická ponorka. Jasný. Mini ponorka teda takhle. No, sakra, 50-metrová tsunami. Já jsem viděl dokument o tom, že
mykenská kultura, nebo respektive mínojská kultura, zanikla na Maltě díky tomu, že tam přišla 30-metrová tsunami po výbuchu Santoria. Hmm. A totálně vyhnula ta kultura tehdy. No dobře, ale Kréta je taky podstatně menší než Spojené státy americké. Na Krétě, ne na Maltě, na Krétě, jo. No ne, jenom, že to byla 30-metrová, tady ta 50-metrová, no to by muselo být sakra, pořádný masakr. Byl, no. Jako, ale já myslím, že tohle se Američani neobávají. Jim jde o to udělat tu lokální jadernou válku. Tu už plánovali v 80. letech, nic novýho. Já se i taky bojím, aby to na nás tady nešlo. No, no on to předpokládá no, ten Pfizer. Ten fučák, to jsem přivané, ten jaderný spad, zcela určitě. Proto on už tady nabízí Pfizer, buchyčím na infikované jodové tabulky. Tabletky. No jasně, no a proto Rakušan už připravuje teror proti vlastním občanům, aby se nerozčilovali, že budou ozářený. Ano, to je hrozný. Dobrý večer, pánové, super večer ve vaší společnosti a pravdy s humorem vám vlastním. Děkuji, Karla Princová z Havířova. Tak, teďka je čas na další telefonát. Děkujeme, paní Karlo. Dobrý večer. No, dobrý večer. Rozpočet Ruské federace na obranu je přibližně 70 miliard dolarů, zatímco rozpočet Spojených států roční je přibližně 700 až 800 miliard dolarů. Tak tady vidíte ten obrovský nepoměr v těch penězích investic, ale i vlastně co se týká těch služeb, co dodávají různé soukromé subjekty. A mám dotaz technický na pana Kolera. Pane Kolere, by mě strašně zajímalo, je to teda technický dotaz ohledně bojové techniky, proč veškeré, nebo většina vlezů, jako takhle do BVPček nebo tanků, mají kulatý tvar a nemají čtvercový tvar. Jestli je to z nějakých fyzikálních důvodů, třeba kvůli výbuchu, a nebo je to z důvodu technologie výrobu, nebo jaký přesně je důvod, že ten vles je kulatý a ne čtvercový. To je vše, díky zatím, na své. No, protože to spojení lépe odolává tlaku, exploze, forma tlaku. Když se podíváte na průchody třeba v ponorkách nebo v lodích, v vodotěsných přepážkách, tak tam jsou ty průchody také buď kruhové nebo oválné. Pokud já pamatuju, tak ty boční dveře na ty BVPčka jsou normálně hranaté. No, no, boční dveře, jo, ale ty vrchní vlezy a poklopy tanků především jsou kulatý. Na věžích jsou prakticky vždycky kulatý. Pokud, no, to je daný tím, že ten vles na věži, nebo velitelský, nebo prostoru, nebo pracoviště řidiče je pro jednoho vojáka. Zatímco ty zadní dveře na BVPčkách, ty jsou pro skupinu vojáků, i když jsou i vozidla, který ho mají oválný, jo, mimochodem, ten průchod. Protože tam bývá kombinace sklopný rampy a v tom je teda ten průchod. Já mám dojem, že zrovna třeba první verze Ascodu tam má vlastně zaoblený ten průchod v té sklopné rampě. Tam je to skupinový, tam už to udělat nejde. Ale skutečně jako na tancích a bojových vozidlech pěchoty, pokud se jedná o poklopy pro jednoho vojáka, nebo dva vojáky, kteří jdou za sebou, tak jsou skutečně ovální. Je to z hlediska odolnosti a deformace z hlediska tlaku. Já se na odpověď. Jde mu další telefonát. Dobrý večer. Jo, dobrý večer. Dovolal jsem spodná rádia. Dovolal. Můžete hovořit. No tak, dobrý večer. Já vás zdravím a zdravím váženého hosta. A chtěl jsem se zeptat, mávám se, že tady přichází období, kdy by mohla vypuknout jaderná válka. Tak jak máme jako normální lidi tady tomu zabránit? Bo jaká je šance normálních lidí jako tomu mohle zabránit, aby skončili všichni v ohni pekelném, no? Díky, prosím. V ohni pekelném skončíme stejně za svoje hříchy, ale o to nejde. No, občané by měli tomu zabránit tím, že by nevolili šestikolku, to znamená Babiše a Fialu z jeho banderovci, no, ale občani to nedělají. Tak jako mají vládu, která podporuje válku na Ukrajině. Tak jako k tomu není co dodat, co si lidi zvolili, to mají, budou mít jadernej spát. No, to právě mě štve, jako.
No, tak v tom případě by se muselo sejít 1-2 miliony lidí někde v Praze a dát jasně najevo, že Fiala musí končit, ale když vidím výsledky voleb, ty lidi se tam nesejdou. No, kolik myslíte, že tam přijde lidí z Jihlavy, když tam volili takovýho trkvase, jako je Vystrčil? Když se lidi neumí hájit ani svoje zájmy, no tak budou trpět hůř než zvířata. Já myslím, že i opice by volili lépe. Jo, bohužel máte... Pánové, díky, odpověď byla řečena. Já to shrnu asi, prezident Zeman to řekl jasně, demokraticky volbama, to jsme prováhali, a nedemokraticky Kalašníkovem, no a ty nemáme. Takže jsme si ten... On pan prezident se taky pěkně ukazuje v poslední době, teda to je přehlídka hanby. Je, to už není můj prezident. Můj taky ne. Dobrý den, pane Kolere a pane Kapale, mám krátký dotaz. Mohl by se pan Koler krátce zmínit o tom, jakou kapacitu má atomový kryv České republiky? Děkuji a přes pěkný večer vám oběma. Děkuji, Vaněk. No, to je otázka, protože nějaké kryty jsou v Praze, jestli jsou vůbec ještě někde jinde, to nevím. Tady jsou někde nějaké zbytky, tady se vlastně infrastruktura z hlediska civilní obrany zlikvidovala. Já myslím, že základní ten kryt má kapacitu, aby se tam poschovávali naši političtí reprezentanti a lidi kolem nich. A je ten kryt pod nějakou stanicí metra, já teďka si nepamatuju, kterou. No tak celé metro je v podstatě projektované jako protijaderný kryt, potom další velký kryt je pod Strahovem. Jo, a pak, pokud jsem teda správně informován, tak je nějaký kryt teda pod těma budovama na Starém Městě. Ale jak to je reálně a jak to funguje, jakou by to mělo odolnost, to ví pánbůh. Ostatně, co vám bude platný kryt, když nebudete z toho moc dlouhodobě vylézt. Přesně, jo. Tak. Tam se nakonec mezi sebou poperou, ano, když vidíme, co je to za lidi a podobně. Jako, no. Jinak já jsem dělal správu budovy na Koněvově ulici, tam na Jarově, bylo tam 38 nájemců, lékaři, tam byly prodejny, tam byly dílny. A tam pod těma lékařema byl původně protiatomový kryt. Ale už od roku 96, když jsem tam začal dělat tu správu těch budov, tak už tehdy byl ten atomový kryt zrušen. Odvezeny tam byly ty plynové masky a všelijaký ty atombordely. Tak z toho nezůstalo nic, že? Nic to se zničilo, rozprodalo, ano, a udělal se z toho sklad lékařského materiálu. No to je ještě lepší případ, teda mezi náma. Jako si vemte, že za bývalýho režimu mělo každý dítě ve škole svoji plynovou masku. Ano, já si to pamatuju, já ji měl. No, jsme ji měli všichni, že? Ale jako podívejte se na situaci dneska. Dneska jako si ji můžete jít tak maximálně koupit za svoje. A státu je úplně jedno, kolik lidí pochcípá, protože za 30 let nebyli schopni ty masky obměnit a nebyli schopni udělat vlastně pro to vůbec nic. Já jsem toho názoru, že schopnosti našeho hasičského záchranného sboru jsou schopni pokrýt krizovou situaci v jedné pražské čtvrti. Za celou republiku. Pokud by skutečně došlo teda k jadernému úderu třeba, jo. My jsme na tom dneska stejně blbě jako ti Američani, když to tak řeknu. Ta infrastruktura výrazně zeslábla, ta připravenost se zhoršila. Nějakou branou výchovu tu vlastně nemáme, pokud jsem zaregistroval, anebo jsou to nějaké soukromé akce, kde nevíte, jestli vás tam neškolí nějaký blbec v něčem, co vůbec nepotřebujete a tak dále. Takže to je celé špatně. Tohle naši politici 30 let úspěšně zanedbávali. Připomeňte si, které strany tady vládly. No. Není co dodat. Tak já mám další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jirka Mazář z Ostravy Poruby. Zdravím vás oba dva. Vy jste, pane Kapale, nedočetl tu mou SMSku, ale to odpověď už zazněla. Akorát jsem se chtěl zeptat pana Kolera, jestli si třeba nemyslí, že i to hlasování SPD ohledně vstupu Švédska a Finska do NATO nemohlo třeba zhoršit ten jejich relativně dobrý výsledek v letošních volbách. Jestli třeba nemohl ten výsledek být ještě lepší, kdyby třeba hlasovali jinak. A zajímal mě i jeho názor na to, jak tady vlastně minulý čtvrtek pan Bašta řekl, že je třeba, abychom respektovali to, že jsme členy určitého mocenského bloku. Co si o tom pan Koller myslí. A pokud můžu mluvit úplně o jiném tématu, protože já už to nechci rozmazávat tady toto,
všichni víme, jak SPD hlasovala a podle toho se zařídíme, tak bych chtěl nabídnout jenom takovou teorii, proč Miloš Zeman jedná tak, jak jedná. Možná, že jsem úplně mimo, ale řeknu to co nejstručněji, protože vím, že mluvím dlouho. Mě to došlo, když jsem slyšel rozhovor pana Zemana. Tak to zkraťte pro boha, zkraťte to. Dobře, dobře. U pana Xavera na XTV v červnu mluvil pan Zeman, byl naprosto mentálně v pořádku. V žádném případě nebyl mimo. Byl úplně, byl to starý dobrý Miloš Zeman, ale jak přišlo na téma Ruska, tak najednou jakoby znejistil a cítil jsem z něj dokonce i strach. Nikdy jsem ho předtím takového neviděl. Tak se ptám pana Kolera, jestli nemůže být veře třeba i nějaké vydírání, třeba jeho dcery Kateřiny mě napadá například. Ne, známe to takové... nemá s celou Kateřinou téměř nic společného. Takže poslouchejte odpověď. Já děkuji, Zeman je skutečně vydíratelný, já to tady nebudu rozmazávat, proč, to o tom se můžeme bavit až po tom, co skončí jeho prezidentský mandát. Mimochodem, Zeman byl dlouhodobý slouha Němců vždycky, teda vždycky je velký eurohujer, euro znamená německé zájmy, a nesmím je zapomínat, že za Zemana ČSSD nedělala nic, jenom než lezla do zadku lidovcům. Takže on ani za toho Zemana to nebylo ideální. Jak říkám, Zeman je navíc vydíratelný, když se to skumuluje, tak je tady přesně ten závěrečný svinčík, kdy místo toho, aby odešel jako frajer, tak bude odcházet s hambou a ostudou. Je to tak, ano, bohužel. Další SMSka. Nad tímto národem jsem již zlámal hůl. No, abych řekl, že by možná bylo dobré spíš o hřbety těch hlupáků zlámat hůl. Stupidita jeho větší části zřejmě dosáhla vrcholu, neboť oni musí narazit hubou do zdi, aby zjistili, že tam ta zeď vůbec je. Že já se obávám, že oni narazí hlavou do zdi a pak budou olízat zadek, vtáhnou i ty, kteří díky použití mozku dokázali tuto situaci predikovat, píše Pavel Knap z Čína. Takže samozřejmě tady ten názor má hodně, hodně našich posluchačů. Tomu není co dodat. Není co dodat. Náš národ nejenom, že teda hlasuje jako debilová, ještě v čele teda s Babišem a Fialou a banderovci nadšeně olizuje anální otvory svých šéfů v Berlíně, Bruselu a Washingtonu, že? Tak tady máme další zajímavou. Dobrý večer, pane Kapale, když jsem byl na demonstraci na Václaváku, tak jsem se ptal policistu, kdo povolil při té demonstraci ukrajinskou demonstraci u muzea. Tak mě řekli, že to povolilo muzeum, nebo vedení muzea, píše Tomáš Vysočiny. No jo, no tak vedení muzea, o tom by taky se mohlo mluvit široce, co je ano, to za lidi ano, a jak ano. se tam dostali a tak dále, že to jsou taky, to jsou přesně pak ty detaily, které nakonec skončí u toho Zemana. A přitom je velice zajímavý, pane Kolere, že na rozdíl od třeba pořadatelů, kteří to dělali pod tím Václavem, pod tou sochou, tak ty musí žádat magistrát, ale ta terasa nad tím muzeum je v majetku muzea, tudíž to dělali na soukromém pozemku. No, řekněme a soukromém. Ano, je to ve vlastnictví muzea. A nepotřebovali souhlas magistrátu, ale vlastníka toho pozemku. No, dobře, stejně byli k smíchu, řekněme si to na rovinu. Byli k smíchu, ale ne, já tady mluvím o tom, že to povolilo opravdu to vedení toho muzea. No, aspoň víme, kdo šéfuje v Národním muzeu. Ti, kteří kašlou na vlastní národ a podporují fašisty. Já se musím podívat na internet, kdo to tam vlastně je. No, to je jako mimo vysílání bych vám k němu řekl různé pikantní detaily. Tak si můžeme zavolat potom někdy. Ani zavolat, to je odposlouchávaný. A je, no tak až se uvidíme někde. Zdravím vás, pane Kapele, vašeho hosta, pana Kolera a posluchače Svobodného rádia. Dnes jsem sledoval na Nové republice video s americkým vojenským analytikem panem Scottem Ritterem. Naprosto skvělé, doporučuji, píše Václav. No jo, jenomže Scott Ritter se někdy projevuje jak politruk z 50. let, jako nepřehnat to jo, zase s tím nadšením. Já jsem to neviděl, takže nevím. Tak jdeme dál. Já jsem jedno to jeho video viděl a byl jsem zděšen, co tam plácal, jo, tak na rovinu řečeno. On je chemik, teda za prvé, on jako s armádou toho moc společného nemá, jo, ale jako... Nevím, no. Je to jedno jeho vystoupení, co jsem viděl, to na mě teda zapůsobilo dost zoufale, musím říct. To mě připadá, že je horší než Pjakin. Jo, já nevím, já jsem to nečet ani neviděl.
Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Jak daleko od výbuch se donese jaderný prach? A ještě by mě zajímalo, jestli už Američani zjistili polohu ruských ponorek, které dřív nemohli najít. Děkuji. Zapletalová. Ponorky vzhledem k různé teplotě různých vrstev vody jsou do určité míry nesledovatelné, to je první věc. Ruské ponorky jsou technologicky na špici, takže samozřejmě otázka, kdo kterou kde zachytí a nezachytí. Za druhé, cože se to ještě paní ptala? Jak daleko se nese ten prach jaderný? No tak daleko, jak ho vítr donese. Teď si vzpomeňte na Černobyl. A Černobyl byl úplná sranda proti tomu, co bude, jestliže tam začnou bouchat ty taktické hlavice. To v podstatě zaneslo to k nám. Jo? No to zaneslo až do Německa a do Francie. A do Finska. No. Ano, ano. Takže jako řekl bych, že se můžeme těšit. Ano, můžeme se těšit. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Moc vás zdravím oba dva a děkuju za vaše vlastenecké postoje. Já jenom nemůžu mlčet k tomu. Velice mě zaskočilo, že některá strana se vyjádřila zkrátka neutrálně k nacifikaci Finska. To mě strašně mrzí, takovou stranu si nemůžu už vážit. Dobře, děkujeme. Já tady nebudu... Děkujeme za názor. Řekl jste, co jste měl. Děkuju. Tak jdeme dál. Já nemám, pane Kolere, omlouvám se, ale já nemám rád, když se někdo opakuje jak kolovrátek pořád stejnou věc. Už jsme si to vyslechli. No takhle, já to řeknu na rovinu. Ono to asi hodně lidí překvapilo a hodně lidí otrávilo. To hlasování. K tomu jako nemám, co bych dodal. Buď teda SPD je pro NATO a pro naše členství v NATO, anebo není. Že to je to též. Rozšiřování NATO je nebezpečná záležitost, obzvláště teda o neutrální země, a vyvolává to další napětí, další stavbu základen amerických samozřejmě a další růst napětí, řekněme, na frontě mezi americkými zájmy neboli NATO a Ruskem. Takže jako toto podpořit je podle mě naprostá špatnost. Mezi náma řečeno, já jsem hned, jak jsem se to dozvěděl, tak jsem tady v rádiu říkal, že taky nechápu, proč bylo tolik lidí se zdrželo hlasování. Já, když jsem byl v tom zastupitelstvu po řadu let, tak jsem byl většinou pro dobré nápady nebo návrhy, proti špatným, a jenom za těch 16 let, jenom asi dvakrát, třikrát jsem se zdržel hlasování, protože jsem buď o tom problému nic nevěděl, bylo to nastolené, že jsem si to nestačil zjistit, anebo jsem se neuměl rozhodnout. Ale jinak jsem hlasoval vždycky pro anebo proti, takže já už jsem to tady říkal, že mě to taky zarazilo. Taky se mi to nelíbilo. Ale nebudu to tady, už jsem to tady říkal dvakrát a nebudu to tady říkat neustále furt dokola jako kolovrátek. Tady je bohužel ten problém, že tohle asi zasáhlo hodně lidí, no. To jako to už není normální věc a zasáhlo to patrně hodně lidí a proto ty reakce. Patrně to zasáhlo a já, abych se vám přiznal, tak já mnohdy nechápu chování SPD taky. No, jako podívejme se na tu personální politiku, že jo. Hmm. Tak kdy ten, že jo, má pravdu nakonec. Co se týče Blažko, že jo, má pravdu, co se týče té personální politiky. On sám je ukázkovým dokladem špatné personální politiky. Jak si tam mohli vzít člověka, dostat ho do Evropské unie k báječnému korytu a ten jim pak naplive do ksichtu. A to není jenom on, že jo, další je Volný. Kdo ho tam přijal, kdo ho schválil, kdo z ní udělal poslance, no a pak jsou tu individua jako Nerušil, že jo. Evidentně nemá tenhle člověk z SPD nic společného, jako a pak tohle hlasování, no jako to mně připadá, že se někdo snaží, aby ta SPD pokud možno nepřekročovalo nikdy těch 10%. No, tak ona tak ono to už... jako mnohým politikům stačí, že jo, když tam mají svoje pevná koryta a dostávají svůj plat, no tak... Pane Kolere, nakonec, já vám proč být agresivní? Já vám to řeknu asi takhle na závěr. Až bude nějaká strana okopávaná od samého vzniku dnes a denně tak jako SPD, až její voliči budou hledat vši, na které té straně další, tak to neunese žádná strana. Voliči
Ano, voliči, pětikolky, voliči, všichni, ty jsou kamení Pirátů, ty jsou nezvratní. Jenom no, voliči neřek, SPD hledají na chování SPD sebemenší vkaz, sebemenší veš. No jistě, a to je sice a to je hezký, chyba. Že tam hledají kas, ale ten kas tam bohužel je. Ten tam je, ale já vás, to je ten vás, problém. Já se a vás to by zeptám. Si měla ta SPD dobře uvědomit, než do toho hlasování jde, jaké budou následky. Pane Kolere, a já se vás zeptám, vy jste nikdy neudělal chybu? Já jsem jich udělal tohle strašně ale moc. Není záležitost jednoho člověka. Tohle je strategická záležitost. A tohle teda je chyba jak barák. No je. A to si říkám, že lidi v té SPD nejsou už žádný začátek. Udělali chybu, já to taky tak cítím, ale ta chyba je vyvážená spoustou dobrých věcí, které dělají. To je sice hezký, ale lidi si většinou ty dobré věci dlouho nepamatují a tu chybu si budou pamatovat tak, sakra dlouho. A to je ta chyba. Takže to je stejný, jako nebudeme volit SPD, pane Kolere, nebudeme volit SPD, budeme volit ty strany ostatní nějaký, půjdeme do hajzlu asi, a budeme v klidu. Já budu asi volit pro... Já ne. Do budoucna. No já asi ne. Jo, protože jako... Já o tom vím příliš mnoho informací. Já příliš mnoho informací o tom mám. No. Dobře, no, máme konec vysílání, takže se rozloučíme. Já jsem toho názoru, že kritika není nikdy špatná věc, protože kritika a diskuze je základem demokracie. To s váma takže jsou, proč to s váma nekritizovat i SPD, když něco podělá? Ano, přesně tak. Proč nekritizovat, ale nehledat na něm vši? Ale tady nikdo nehledal vši, tady kritizovali to hlasování a podle mě to kritizovali oprávněně. Já znova opakuju, už jsem o tom hovořil tady několikrát a přiznal jsem, nebo nepřiznal, já nemám co přiznávat, já nejsem člen SPD, já nejsem ani jejich, ani na to, abych byl v nějakém vedení nebo rozhodující, jo, ale zkrátka dobře, udělali chybu, mě to taky štve. Ale nechci, aby se to tady furt dokola opakovalo jako kolovrátek. To totiž dělají ti lidi záměrně, pane Kolere. Aby... No, ono by to hlavně SPD mělo vysvětlit. Tím ale... pádem by se asi řada věcí vyjasnil. Já jsem tady měl po tom hlasování Okamuru a on to vysvětloval. On to vysvětloval, podle mě to nevysvětlil dostatečně. No, jsme u toho. Jo, protože tam se to vysvětlit nedá. Tam čtyři lidi, stateční čtyři lidi, hlasovali proti. Čtyři stateční hlasovali proti, kteří se nebáli hlasovat proti. Proč těch dalších 13, že jich tam bylo 18, tak 14 se zdrželo hlasování, včetně Okamury, nevím. On to vysvětoval tím, že když se zdrží, tak je proti návrhu. Ale to není pravda. On to, no, ty je, nepodpoří ten návrh, ale zároveň... Ale taky není proti. Ale, a přesně za ní není proti. Proto já jsem tady jasně řekl, že já to nemám taky rád. Buď jsem pro něco, anebo proti něčemu. A nikdy jsem se nebál hlasovat proti, i když jsem byl mnohdy sám. Správně. No, takže asi takhle. Pane Kolere, popřejme si hodně zdraví hodně. A za 14 dní si uděláme něco k té Číně. No, uděláme, to jsme, bychom měli probrat. Velký vzor. Ano, ano, napíšu tam si to. Tam nehlasuju pro NATO. Dobrou noc všem a hodně zdraví. Naschle. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Kolerem a my si pustíme nějakou příjemnou písničku a já pustím asi Honzu Nedvěda a Tondu Zápotockýho. Dobrou noc.